Děkujeme dětem z Bílovčánku i jejím vedoucím i muzice. Věříme, že roste dobrý dorost slováckému krůžku. Teď je naší milou povinností představit prvního hosta dnešního večera, kterým je dětská cimbálová muzika z Lanžhota. Muzika vznikla v říjnu 2021 při základní umělecké škole Břeclav, respektive při její pobočce v Lanžhotě. Vede ji paní učitelka Klára Vojáčková spolu s Janem Omastou. Činnost muziky podporuje již od jejího vzniku také město Lanžhot, které poskytuje prostory pro zkoušení a také pořídilo pro muziku nový cymbal a basu. Své premiérové vystoupení si muzika odbyla na Dní matek v roce 2022. Od té doby vystoupili také na dalších akcích v rámci základní umělecké školy v Břeclavi, na předhodových zpíváních v Lanžhotě nebo na kulturním odpolední v Lanžhotském muzeu. Na tvrdenských národopisných slavnostech, podluží v písni a tanci, doprovodili soubor Poměnka z Tvrdonic a podobně. V cymbálce hrají na housle Katrin Hrůzová, Karolína a Jana Omastovi, Tara Tučková a Tomáš Tuček. Na cymbál hraje Veronika Uhrová a na basu Šimon Střižík. Domáškou muziky je Karolína Omastová. Muzika se vám nejprve představí i s písněmi Evičko Evo a U starej Břeclavi a potom doprovodí současné tanečníky slováckého krůžku, kteří jsou zatím tanečníci a zpěváci školou povinní, ale tvoří nadějné jádro budoucí taneční skupiny. Nacvičují pod vedením Veroniky Kohoutové-Mádlové od ledna 2023 a předvedou vám pásmo Cepy. Zde bych rád ještě uvedl, že původní choreografii tohoto pásma pochází od Jána Novenka a Veronika si je upravila pro potřeby těchto mladých tanečníků. Příjemnou zábavu.